We'll use this outline to help you as I lecture. Tohle osnovu budeme používat, měla by vám pomoci během té doby, co budu přednášet. So, the lecture we begin right here. Takže začínáme právě zde. In introduction. Úvodu. The story I'm going to tell begins not with Jesus, not with the apostles, but with the early struggling church. Takže příběh, který budu vyprávět, nezačíná u Ježíše ani u apoštolů, ale v rané církvi, která procházela zápasy. Of course, Jesus is the reason we have the church, but the class really begins in 100 AD. Takže samozřejmě Ježíš je tím důvodem, proč vůbec církev máme, ale budu přednášet od roku 100. This is a struggling church of Jews and pagans who are now ridiculed by the establishment. Takže máme tu zápasící církev, která se skládá ze Židů i pohanů a je v posměchu ze strany autorit. But the most astonishing thing about this fledgling, struggling church is how fast it grew. Ale to nejzajímavější a nejúžasnější na této vysmívané, pohrdané, pronásledované církvi je to, jak nesmírně rychle rostla. And it grew in the face of enormous adversity. A ona rostla navzdory tomu, že čelila nesmírnému protivenství. A colleague of mine wrote this. Jeden můj kolega napsal: Could anything be more improbable mohlo by něco být ještě nepravděpodobnější, than that a religion following a man born of an unwed mother, než to, že náboženství, které následuje člověka narozeného z nevdané ženy, among a widely despised people in an out of the way part of the world, uprostřed lidí, kteří jimi pohrdali na konci světa, following a man then crucified by the ruling authorities on a charge of treason. Které následuje člověka, který byl ukřižován autoritami kvůli velezradě. And his teaching became the official religion of the Roman world. Takže se jeho vyučování, jeho náboženství stane tím, nebo jeho vyučování stane tím oficiálním náboženstvím Římské říše. And the formative influence on Western civilization. A bude mít formující vliv na celou západní civilizaci. Think about that for a moment. A child born přemýšlejte o tom na chvíli. Of a young virgin. Mladé paně se narodilo dítě. In a small hamlet in Israel. Takový malý hamlet v Izraeli. And his teaching changed the world. A jeho učení změnilo svět. And that's the story what we want to tell. A tenhle příběh budeme vyprávět. By 100 AD, Christianity was strongly represented in Asia Minor, modern day Turkey. Okolo roku 100 bylo křesťanství výrazně zastoupeno v Malé Asii, to je dnešní Turecko. Syria, Macedonia, v Sýrii, Makedonii, Greece, Rome and probably Egypt. v Řecku, v Římě a pravděpodobně v Egyptě. Now these are places that correspond well with the missionary journeys of the Apostle Paul. To jsou místa, která odpovídají misijním cestám apoštola Pavla. But Paul was not the only missionary. Ale Pavel nebyl jediný misionář. We know, for example, that Peter took the teachings of Christ as well to Rome. Víme, že třeba Petr přinesl učení o Kristu do Říma. John preached the gospel in Asia. Jan kázal evangelium v Asii. According to tradition, and this is pretty reliable, podle tradice je to dost spolehlivé. Mark preached the gospel in Egypt. Marek kázal evangelium v Egyptě. Thaddeus helped found the church in Edessa. Tadeáš pomohl založit církev in Edessa. And Thomas, according to tradition, Oděse, took the church to India. A podle tradice Tomáš rozšířil křesťanství až do Indie. So here's what I want you to know.
Takže chci, abyste věděli toto. By the middle of the 2nd century, do poloviny 2. století Christian churches have been established in Roman provinces from Syria all the way to Rome. Byly křesťanské sbory založeny v římských provinciích od Sýrie až do Říma. That's by 150. To je do roku 150. Second, by the middle of the 3rd century, 250 AD, za druhé do poloviny 3. století do roku 250, you find a significant minority of Christians in nearly every Roman province. Můžete najít významné křesťanské menšiny v téměř každé římské provincii. By 300 AD, do roku 300, you find a majority of people in a few Roman provinces who are Christians. Můžete najít několik římských provincií, kde většina lidí byli křesťany. Mainly in North Africa. Převážně v severní Africe a v Malé Asii. And finally by 312 AD, the Emperor Constantine declares himself a Christian. A nakonec roku 312 Konstantin, císař, sám prohlásí za křesťana. And Christianity emerges from a period of enormous persecution now as not only a legal religion, but now the religion of the emperor. A křesťanství, které procházelo dlouhou dobou velkého pronásledování, je najednou nejenom uznávaným křesťanstvím, ale uznávaným náboženstvím, ale náboženstvím císaře. Now here's the question. Naskýtá se otázka. Why did Christianity expand so quickly against such adversity? Proč se křesťanství rozšířilo tak rychle proti všemu tomu tlaku a protivenství? You must know these answers. Tyhle odpovědi musíte znát. First, 2 things and then several others. There's 5 or 6 things that are very important to know. Why Christianity expanded against such adversity. Nejprve 2 věci a potom doplním ještě několik dalších, takže dohromady jich bude tak 5-6 důvodů, proč se křesťanství rozšířilo i v těch tlacích tak rychle. First, the message. The gospel is good news to people. They responded to it. They heard it just like you have heard the gospel. And it touched your heart. So also, in the first 2 or 3 centuries, people heard the message and they responded. Za prvé jde o to poselství. Evangelium je radostná zvěst a lidé, když ji slyšeli, tak na ní reagovali. Stejně jako vy, tak i v tom 1., 2., 3. století šířila se zvěst a lidé na to reagovali. So that's one reason why it expanded. The second reason is the messenger. Takže to je jedna věc. Druhým důvodem byl posel. These were men and women who were willing to die for the message. Posly evangelia byli muži i ženy, kteří byli ochotní zemřít za své poselství. And there is power in a person who is willing to die for what they believe. A v člověku, který je ochoten zemřít za to, čemu věří, je moc. These are what I call the spiritual reasons. The real reasons why Christianity expanded. Těmto 2 důvodům říkám duchovní důvody, nebo ty skutečné důvody, proč se křesťanství tak rozšířilo. But there were other reasons, more practical, why Christianity expanded so rapidly. Ale existují další praktické důvody, proč se křesťanství šířilo tak rychle. First, the Greek language. Za prvé, řečtina. This was the language of commerce throughout the Greco-Roman world. Řečtina byla obchodním jazykem tehdejšího římského řeckého světa. So in every city, the same language basically was understood. Takže ve všech městech rozuměli jedné řeči. It was called Koine Greek. Říkal se jí řečtina koiné. K-O-I-N-E. Koiné. Koine Greek. That's the Greek language, the common Greek language that was used in all the major cities of the Roman Empire. To byla běžná řečtina, která se používala ve všech významnějších městech římské říše. And so Paul didn't have to know all the many languages of the people in the Roman Empire. He just went to the city and he could speak a language the people knew.
Takže Pavel nemusel znát všechny jazyky a dialekty celé říše, ale mohl přijít do nějakého města a začít mluvit tím jedním jazykem, kterému lidi určitě rozuměli. They were not like Americans who speak only one language. Nebyli jako Američané, kteří mluví jenom jednou řečí. More like Czechs who speak a little bit of this and that. Mnohem víc jako Češi, kteří trošku mluví touhle řečí a trošku nějakou jinou. So that makes it much easier for Paul, for example, to share the gospel message in different places all throughout the Greco-Roman world. Takže pro Pavla bylo mnohem jednodušší šířit tuto zvěst v různých částech toho římského řeckého světa. Today, for example, when in America we send missionaries, let's say to Russia. Řekněme, že v dnešní době z Ameriky pošleme misionáře do Ruska. The person will have to spend 2 or 3 years in language school before they go. Ti lidé musí strávit 2-3 roky v jazykové škole předtím, než mohou vyjít. Not so in the first century. Ale v prvním století to tak nebylo. Because of Koine Greek. Díky řečtí jako jiné. There is also a second key reason, practical reason why Christianity expanded. Something called the Pax Romana. Existuje další druhý klíčový praktický důvod, proč se křesťanství mohlo rozšířit tak rychle, říká se mu Pax Romana. Or the peace of Rome. Nebo pokoj Říma, pokoj římský. This was a period in time when Rome ruled the world. To bylo období, kdy Řím vládl světu. And brought an enormous amount of stability. A to přineslo nesmírnou míru stability. So, let's remember. Why did Christianity expand? The message was powerful. Takže znovu zopakujme si, proč se křesťanství šířilo, protože poselství je mocné. The messengers were willing to die. Poslové byli ochotní zemřít. The Greek language was everywhere. Řečtina byla všude. And the Pax Romana meant that there was relative peace in the world. Pokoj Říma znamenal, že ve světě byl relativní pokoj. Yeah. So when you're trying to share the gospel, it's easier to do that when you don't have bullets flying over your head. Ve světě byl relativní mír a když chcete zvěstovat evangelium, tak je to něco jednodušší, když na vás nestřílí a nelítají okolo vaší hlavy kulky. And if the Roman soldiers are not fighting wars all the time, what did they do? They built roads. A pokud římští vojáci nebojovali zrovna, tak co dělali? Stavěli silnice. Which made it easier for Paul to get from one place to the next. Což Pavlovi usnadňovalo přepravu z jednoho místa do druhého. So this was a period of a good 200 years where there were fewer wars in the world because of the domination of Rome. Takže to bylo takové pokojnější období zhruba 200 let, kdy Řím nevedl až tolik válek. A fourth practical reason. Čtvrtý praktický důvod. There was many Jews had left Israel and had gone and created communities in most of the major cities. Mnoho Židů odešlo z Izraele a založili židovské komunity ve většině těch velkých významných měst. So there was already a Jewish base that the Jewish apostles could go to and spread the gospel. Takže v těch městech už byly židovské základny, kam mohli přijít židovští apoštolé a šířit evangelium. Some years ago I taught at an underground seminary in Istanbul. Před několika lety jsem přednášel na semináři v Istanbulu. I love to break the law. I like. For Jesus. Rád porušuji zákon pro Ježíše. And what I discovered there were some missionaries working, and they took about 2 or 3 years just to understand the culture before they began to overtly share the gospel. Já jsem se setkal s několika misionáři, kteří věnovali 2 až 3 roky tomu, že se seznamovali s tou kulturou, poznávali lidi předtím, než začali otevřeně zvěstovat evangelium. But Paul and the apostles didn't have to spend 2 or 3 years first understanding the culture. They went immediately to the Jewish synagogue. A Pavel a další apoštolové nemuseli 2-3 roky poznávat určitou kulturu, oni mohli jít okamžitě do židovské synagogy. And that was the first base of operations. Takže to byla taková ta první základna, odkud vycházeli.
Greek language, Pax Romana, Jewish base, and the final practical reason. Takže tu máme řečtinu, Pax Romana, ten římský pokoj, teď židovské komunity ve městech a nyní ten čtvrtý praktický důvod. Is the attitude of the Christians toward the poor. To byl postoj křesťanů vůči chudým lidem. One of the most extraordinary things about Christians is that they, wherever they went, reached out and took care of the poor people. Kamkoliv křesťané tehdy šli, tak sloužili chudým, potřebným lidem a pečovali o ně. One Roman emperor complained. Jeden římský císař si stěžoval. Quote, those impious Christians support not only their own poor, but ours as well. Si stěžoval ti bezbožní, nebo ti bezbožní křesťané podporují nejenom své vlastní chudé, ale dokonce i ty naše. So the Christians, they would go to a community and start a church, and they not only took care of their own within their community, but they would go out and reach out to the poor pagans. Takže křesťané přišli do nějaké komunity, založili církev a starali se nejenom o svoje chudé a potřebné, ale i o chudé lidi v okolí té společnosti, okolo té komunity. You can imagine that people would respond to this kind of movement. A dovedete si představit, že lidé reagovali na tento typ hnutí. Those are some of the main reasons why Christianity expanded so rapidly. Takže to je několik z těch hlavních důvodů, proč se křesťanství rozšířilo tak rychle. So that's the introduction. Takže tolik úvodu. We're just getting warmed up. To je jenom tak rozcvička na zahřátí. As the church expanded, there were all kinds of questions that arose. Jak se církev šířila, tak vyvstávaly různé otázky. One of the first questions was, how do we organize ourselves? A jednou z prvních bylo, jak se budeme organizovat. And different churches answered that question in different ways. A různé církve nebo sbory na tuto otázku odpovídaly různě. What I want to talk about then are a number of developments in the early church in terms of its organization. Takže v rané církvi se ta struktura organizace církve utvářela několika způsoby. We know Jesus was concerned. There was an orderliness to him. He chose 12 disciples. Víme, že Ježíš si na počátku vybral 12 učedníků. And one of the first questions that the church has to deal with is, how do we structure ourselves? What's the best way to do church? Jedna z prvních věcí, kterou musela řešit i církev, bylo, jak se uspořádáme, jak budeme zorganizováni, jakou strukturu bude mít církev. And what you find is that some churches organize themselves in one way, other churches organize themselves in another way, at least at the beginning. Zjistíte, že alespoň na počátku se některé sbory organizovaly jedním způsobem a jiné sbory zase jiným. Some churches, for example, would have a group of elders and a group of deacons, and then you have the congregation. That's called the twofold office. Například některé sbory měly skupinu starších, potom skupinu diakonů a potom lidi ve sboru. Tomu se říká jako dvojnásobná či dvojitá služba nebo úřad. So a group of elders ruled over the local church with the assistance of a group of deacons. Takže místní sbor byl veden skupinou starších, které pomáhala skupina diakonů. Other churches took on another organizational structure. Jiné sbory měly jinou organizaci. It's called the threefold office. Trojí úřad. A bishop, biskup, a group of elders, skupina starších, and a group of deacons. A skupina diakonů. Threefold structure. Now, again, different churches did different things. Tři skupiny nebo tři typy služeb. Jak jsem řekl, různé sbory to dělali různě. By the middle of the 2nd century, most churches had moved and had embraced a threefold structure. Do poloviny 2. století se většina sborů
přesunula do toho uspořádání se 3 službami. Now, when I say bishop, these are small churches in small villages. And so the bishop was effectively much like a pastor of a church today. So it's a pastor, often called a bishop. A group of elders, male elders, and a group of deacons. And that's how the church sort of came to be the characteristic structure. Když mluvím o biskupovi, tak protože často šlo malé sbory nebo sbory v malých městech, tak ten biskup měl funkci podobnou jako dneska pastor. Takže tam byl dnešními slovy pastor, skupina starších mužů a potom skupina diakonů. So that's what we mean here by the elder and a monarchical bishop. That's the term that's used to describe the pastor who ruled over, had authority in the local church, called a monarchical bishop. Takže to je k tomu prvnímu bodu, kde byli starší a monarchický biskup. To je termín, který se používá pro popis pastora, který vládne nebo má autoritu nad staršími a nad místním sborem. We have very strong evidence for this development of the threefold structure. A o vývoji této trojnásobné struktury máme velmi silné doklady. About 110 AD, we have a series of letters from a man named Ignatius of Antioch. Okolo roku 110 z té doby máme skupinu nebo několik dopisů od Ignácie z Antiochie. He wrote 7 letters. On napsal 7 dopisů. And he addressed many of them to churches, and he identified the bishop or the pastor by name. A on v těch sborech oslovoval biskupa nebo pastora jménem. So we know, and then he describes himself as the bishop of Antioch. A potom sám sebe popisuje jako biskupa Antiochie. So we know that by 110 AD there are some, not all, but some churches that have a pastor bishop, elders, and then deacons. Takže víme, že už roku 110 byly některé sbory, ne všechny, ale některé sbory, které měly pastora, nebo to biskupa, starší a diakony. One interesting little bit about these letters is that Ignatius reveals that he's not the first bishop of Antioch, but in fact is the second bishop. Jedna z věcí, která je zajímavá na těch dopisech, je to, že Ignatius o sobě neříká, že by byl prvním biskupem v Antiochii, ale již druhým. Which would suggest that at least at Antioch, this idea of a threefold office, or of the idea of a bishop or a pastor, may go back into the very first century. Což nám poukazuje na to, že tento koncept trojnásobné služby minimálně v Antiochii mohl začít už v 1. století. But be very clear, not all early churches had the same exact structure. Some had a threefold, some had a twofold, but by the middle of the 2nd century, there tends to be movement toward the threefold structure. Ale je třeba velice jasně říct, že na začátku neměly církve a sbory stejné uspořádání, až zhruba okolo té poloviny 2. století to směřovalo k tomu, že byly to 3 typy služby a nejenom 2. One of the very interesting things about these letters is that Ignatius also wrote a letter to the church at Rome. A další zajímavou věcí na těchto dopisech Ignácia je to, že on napsal dopis z církvi v Římě. And he does not name or speak of a bishop of Rome. A on tam nemluví nikde o římském biskupovi. Which is pretty strong evidence that if there had been a bishop of Rome, surely Ignatius would have acknowledged that. Zdá se to jako hodně silný doklad toho, že kdyby tam nějaký biskup v té době byl, tak by ho Ignatius oslovil jménem. So this would appear, this is interesting, but it seems to suggest that at least by 110 AD there is no bishop of Rome that is universally recognized. A to je velmi zajímavé a ukazuje to, minimálně to poukazuje na to, že v roce 110 nebyl žádný římský biskup, který by měl takové celosvětové nebo široké uznání.
This, of course, is one of the differences between Protestants and Catholics. Protestants do not recognize a bishop ruling over Rome and all of Christianity. Protestants would say no to that. To je jeden z rozdílů mezi katolíky a protestanty. Protestanté neuznávají ten koncept, že by jeden římský biskup vládl Římu a celému křesťanskému světu. The development of the papacy really doesn't begin to occur until about the 4th or 5th and even 6th century. K rozvoji papežství nedochází dříve než ve 4., 5., možná 6. století. Let's talk for a moment about the office of deacon. Pojďme chvilku strávit povídáním o úřadu diakona. This is another major development in the church in the early days. To byla jedna z velkých věcí, které vyrostly v rané církvi. Mainly, they assisted the elders in the church. Oni hlavně pomáhali starším ve sboru. They would distribute the elements in the Lord's Supper. Takže roznášeli chléb a víno při večeři Páně. They would assist in baptism. Pomáhali při křtu. But primarily, they were the ones who dispensed charity to the poor. Ale hlavně to byli právě tito lidé, kteří sloužili chudým. Now there were also deaconesses. A v té době byly diakonky. Now there is some disagreement today among evangelicals about these issues. Evangelikálové se v dnešní době na nějakých těchto věcech nemohou příliš shodnout. Certainly in my country, some denominations do not have deaconesses. Minimálně u nás v naší zemi některé denominace nemají diakonky. And in some churches they do have deaconesses. A některé sbory či církve mají diakonky. When you come at this question, however, from the perspective of history, there is no question but that the early church did have deaconesses. Ale když se na tuto otázku podíváme z pohledu historie, tak není sporu o tom, že v rané církvi diakonky byly. The best scholars that we know working today, there is virtual consensus that the evidence demonstrates that in fact you do have women functioning in the office of deacon. Takže největší učenci dnešní doby se shodnou na tom, že je dostatečná evidence, protože v té době sloužily ženy jako diakonky. And what did they do? A co dělali? Well, much like the male deacons, they would assist in the baptism of women. Podobně jako diakoni pomáhali při křtu, oni při křtu ženám. There's a very good reason for that. Proto je velmi dobrý důvod. Because we do have some evidence that baptism in the early church was done in the nude or partial nudity. Protože existují určité doklady, že křest se v rané církvi někdy provozoval, člověk byl nahý nebo aspoň částečně nahý. And so they wanted a woman deaconess present to ensure propriety. Takže oni chtěli zajistit, že u toho bude žena, pokud byla křtěná žena diakonka, aby to bylo v čistotě. I hope that doesn't shock you. Doufám, že to vás nešokuje. But that does seem to be the case. Ale zdá se, že tomu tak bylo. Women with deaconesses also would help those who were imprisoned. So if a woman was imprisoned for being a Christian, who would bring them food while they were in prison? Well, it was a deaconess's job to do that. Takže ženy diakonky sloužily ženám, které byly například uvězněny pro víru, že když byla zavřena nějaká křesťanka, kdo jí mohl donést jídlo? Diakonka. It was also a deaconess's responsibility to help instruct women who were preparing for baptism. Bylo jí odpovědností diakonek, aby připravovali a vyučovali ženy, které se chystaly na křest. So women did have a significant role in the day-to-day running of a local church. Takže ženy hrály významnou úlohu v každodenním životě tehdejší církve. The other way we know that there were the office of deaconesses is that the early church councils, the largest, the most significant councils, like the Council of Chalcedon. Další, co víme o těchto úřadech, je to, že byly zastoupeny na koncilech církve, včetně těch největších, jako byl třeba Chalcedonský koncil.
specifically talks about the qualifications of a deaconess. A tyto koncily konkrétně mluvily o kvalifikacích nebo požadavcích na diakonky. And the same thing at the Council of Nicaea. Tež platí pro nicejský koncil. There are discussions, requirements for qualifications for a deaconess. Mluvili o požadavcích na diakonky. So again, from an historical perspective, there's no question that in many parts of the early church there were not only male deacons, but there were also female deaconesses. Takže není sporu, že alespoň značnou část existence té rané církve existovaly nejenom diakoni, ale i diakonky. By about the 6th century, the office of deaconess began to decline in the West. Okolo zhruba 6. století začal úřad diakonek upadat, alespoň na západě. In the East, you have the office of deaconess continuing all the way to the 12th century. A ve východní části pokračoval úřad diakonek až do 12. století. It's very difficult to know exactly why the office of deaconess fell into decline. A je hodně těžké pochopit, porozumět, proč úřad diakonky upadal. There are only speculations. O tom lze pouze spekulovat. Some have argued that women were more susceptible to heresy. Někteří lidé tvrdí, že ženy byly náchylnější na to upadnout do bludu. And that's why the office fell out of use. A proto se tento úřad přestával používat. But I'll bet Katja, ale vsadil bych se, že třeba Kačka is no more prone to heresy than Andrej. Není náchylnější na to padnout do bludu než třeba Ondřej. Is that right? Je to pravda? That's speculation. To je spekulace. Don't try. We don't know. Nevíme. But that's one of the major developments in the church is the office of deaconess, and then it falls into decline. A je to jedna z velkých věcí, které se v té době udály v církvi. Šlo k rozvoji úřadů služby diakonek a poté to začalo upadat. Okay, let's talk about a worship service. What did a worship service look like in the early church? Dobře, pojďme chvíli mluvit o bohoslužbách. Jak vypadaly bohoslužby v rané církvi? It looks a lot like your church services and my church service. Myslím, že to vypadalo podobně jako vaše bohoslužby nebo naše bohoslužby. There was a sermon. Bylo tam kázání. There was prayer. Byly tam modlitby. There was the reading of scripture. Četlo se písmo. And there was singing. A byl tam zpěv. And they met on Sundays. Scházeli se v sobotu. To je dobrý. Scházeli se v neděli. What did he do? He said Saturday? He's got to translate. Yeah. Odvolávám, co se neodvolal. Scházeli se v neděli. Let's talk for a moment about, and they also had the Lord's Supper, of course. Slavili také večeři Páně, samozřejmě. Let me say just a few words about each of these parts of a Christian worship service. Rád bych řekl ke každé z těchto částí bohoslužeb alespoň pár slov. Now, early on, they would read. What do you think when they read Scripture? What? This is a question for you. What do you think they read from early in the second century? What biblical text did they read from? Když říkáme, že četli písmo, co si myslíte, že řekněme na začátku 2. století četli? Z čeho četli? Jaké texty? Old Testament. Starý zákon. So early on, the Old Testament was one of the primary texts that was read in the Christian worship service. Takže na začátku to byl Starý zákon, co tvořil ten hlavní text, který se četl na bohoslužbách. And they would often read texts like Isaiah 53, which talk about the Messiah who is to come, and then point out that Jesus was that Messiah. A často se četl text, jako je Izajáš 53, který je o Mesiáši, který přijde, a oni potom řekli, že Mesiáš už přišel a poukázali na něj. And as the New Testament came together as a collection, you would find them also reading sections from the letters of Paul. Jak se postupně shromažďoval dohromady Nový zákon, tak sbory začaly číst i z Pavlových listů. So, Old Testament, some parts of the New Testament,
but also the worship service they would read some non-canonical readings. Takže četli Starý zákon, četli části Nového zákona, ale také určité nekanonické texty. Good readings, good text, like the Epistle of Barnabas. Byly to dobré texty, třeba epištola Barnabášova. The Epistle of Barnabas is a good, wholesome letter, but it's not canonical. Barnabášova epištola, to je dobrý, kvalitní text, ale není kanonický. I don't know how it is here in the Czech Republic, but sometimes my pastor, he will preach a sermon on a biblical text, and then to illustrate it, he might read from another book. Nevím, jak to je tady v České republice, ale u nás v Americe pastor třeba přečte, káže na nějaký biblický text, aby to ilustroval, tak přečte něco z nějaké jiné knihy. To help make the biblical text a little more clear. Aby pomohl ten biblický text nějak osvětlit. But he doesn't suggest that other book is canonical or has the authority of the Bible. Ale nenaznačuje tím, že by ta jiná kniha byla kanonická, že by měla autoritu Bible. And so also the early church, before it was clear what the canon was, would sometimes read from these very good and wholesome writings, but writings that were judged not to be canonical. Takže ještě předtím, než byl ustanoven kánon Nového zákona, tak se četlo i z těchto textů, které byly dobré, kvalitní, ale bylo potom o nich řečeno, že nejsou kanonické. Now the sermon was typically one of the things we don't have a lot of sermons available to us today. Pokud jde o kázání, tak se nám jich mnoho nedochovalo do dnešní doby. But the ones we have seem to show a very strong moral tone. Ale ty, které se zachovaly, ukazují na velmi silný, intenzivní morální podtón. A strong focus on moral living, right living. Velmi ukazují na morální život, na správný život. And not an awful lot about doctrine. A není tam až tak moc o doktríně vyučování. Very, very practical. Je to velmi praktické. Initially, the sermon was open to any male in the congregation. Původně mohl kázat jakýkoliv muž ve sboru. Normally, what you'd find is the bishop would give a sermon. Běžně to bylo tak, že nejprve kázal biskup. And then the floor was opened up to any male who felt led by the Spirit to stand up and could also give a word to the congregation. A poté jakýkoliv muž v tom sboru mohl povstat, pokud cítil vedení ducha a mohl oslovit sbor. This is much like the Jewish synagogue. Vypadalo to hodně podobně jako v židovské synagoze. Over time, you have the development of clergy, and then the sermon became the exclusive responsibility of the clergy. Během určité doby se vytvořila kasta služebníků kněží a kázání bylo vyhrazeno pro ně. Of course, there was prayer. Samozřejmě na shromáždění byla modlitba. Some of the early prayers were actually composed and written down, and people would read from a scripted prayer. Některé modlitby na počátku byly sepsány a lidé je předčítali. And many times they were spontaneous prayers, like the ones we did this morning. A mnohokrát tam byly spontánní modlitby, tak jak jsme se modlili dnes ráno. And they sang. A zpívali. And what do you think they sang? A co myslíte, že zpívali? Žalmy. The Psalms, that's right. Ano, žalmy. Again, modeled on the Jewish synagogue. Znovu je to model židovské synagogy. There is another major development. We're still here in the church service. Pořád jsme ještě v tomto bodu, bohoslužba. There's a group, distinction between the catechumens and those who were baptized. You know that word? Došlo k určitému rozdílu mezi katechumeny a mezi těmi, kteří byli pokřtěni. The catechumens. Catechumens were those who were not yet baptized, but were preparing to be baptized. Katechumeni byli lidé, kteří ještě nebyli pokřtěni, ale připravovali se na křest.
Normally, you were a catechumen for 2 to 3 years before you were allowed to be baptized. V té době jste byli katechumeni po dobu 2 až 3 let předtím, než jste mohli být pokřtěni. So it took some preparation. Takže bylo tam určité období přípravy. And you were not permitted, if you were a catechumen, you were not permitted to take the Lord's Supper until you were baptized. Těm katechumenům nebylo povoleno přistupovat k večeři Páně, dokud nebyli pokřtěni. You were, however, as a catechumen, permitted to partake of the worship service before, but not the Lord's Supper. Samozřejmě jste se mohli účastnit aktivně na bohoslužbách, ale ne na přistupovat k večeři Páně. Once you were baptized, then you were permitted to partake of the Lord's Supper. A když byl člověk pokřtěn, mohl přistupovat k večeři Páně. Normally the worship service was divided into 2 parts. Bohoslužby byly běžně rozděleny na 2 části. The first part, where there was the sermon and the singing and so on, both the baptized and the catechumens were permitted to participate in the first part of the service. Takže v první části, kde byl zpěv, kázání, tak té se účastnili jak pokřtění, tak katechumeni. But then when it came to celebrating the Lord's Supper, the catechumens were asked to leave. Ale poté, když se slavila večeře Páně, tak ty katechumeny požádali, aby odešli. And only the baptized partook of the Lord's Supper. A k večeři Páně přistupovali jenom pokřtění. Should be noted that the high point of the early Christian church worship service was the Lord's Supper. That was the highest point. Že by vrcholem té bohoslužby rané církve byla právě tato večeře Páně. To je dobré zdůraznit. Now, in my tradition, in America, we tend to stress both the sermon and the Lord's Supper. We call it the Word and the Sacrament. That's the Protestant stress. V naší tradici ve Spojených státech, říkáme tomu jako protestantská bohoslužba nebo důraz, tak zdůrazňujeme jak kázání, tak svátosti. But it does appear that in the early church there was more emphasis on the Lord's Supper, and the sermon was important, but not quite as important as the Eucharist. Ale v rané církvi vidíme, že více zdůrazňovali večeři Páně, kázání bylo důležité určitě, ale ne až tak jako večeře Páně. So, they would dismiss the catechumens. Takže oni potom propustili ty katechumeny. Then the baptized were together, and they began the Lord's Supper with a kiss. Shromáždili se ti pokřtění a večeři Páně začínali polibkem. Men kissing men, women kissing women. The kiss of peace. Muž políbil muže polibkem pokoje, ženy líbaly ženy polibkem pokoje. Paul talks about that kiss of peace. Pavel mluví o tomto políbení pokoje. And there were 2 parts in the Lord's Supper. There was something called the oblation. Večeře Páně měla 2 části. Úvodní. The oblation was the giving of gifts, the passing the plate. Úvodní bylo podávání, rozdávání darů, podávání talíře. So, remember they fed the poor, so they would pass the plate among the baptized, and they would give money, or sometimes in some cases food, for the poor. Takže dá se asi říct, že byla určitá sbírka, koloval talíř, kam se dávaly peníze nebo dary nebo jídlo pro nasycení chudých. And then the second part was communion, that is the actual passing of the bread and the wine around. A potom v druhé části byla samotná večeře Páně, rozdílení chleba a vína. So the Eucharist again was the very, very important part of the early worship service with these 2 parts, oblation and communion. Takže Eucharistie byla velmi, velmi důležitou součástí bohoslužeb rané církve s těmito 2 částmi, nejprve tou sbírkou pro chudé a potom samotným vysluhováním večeře Páně. One more thing about the worship service that was an extra feature in some places. Ještě jednu věc k bohoslužbám, to byla zvláštnost na některých místech. The agape meal.
hody lásky, nebo jídlo agapé. It was looked at in different ways in different places. Na to se v různých místech nahlíželo různě. Sometimes the agape meal was part of the Lord's Supper, but it was a full meal. A někdy tyto hody lásky byly součástí večeře Páně, ale šlo o normální jídlo. But in most places it became a separate event. Ale většinou, nebo na většině místech to byla samostatná událost. So that, for example, you would have the Lord's Supper in the morning, and then in the evening there would be the agape meal. Například dopoledne byla večeře Páně a večer byly hody lásky. And what is the agape meal? Co to znamenalo, hody lásky? That's a full meal that everybody brought food together and they all enjoyed a good full meal as a community. Šlo normální jídlo, kdy lidé, každý přinesl něco, dali to dohromady a potom společně jedli. You have to remember that this is a world where food is scarce. A musíte pamatovat, že šlo o svět, kdy byl jídla nedostatek. And so this was one way the church reached out to its own community to make sure that everybody had a really good meal once a week at least. Tohle to byl způsob, jak sbor zasahoval společenství a lidi okolo, aby bylo zajištěno, že alespoň jednou za týden mají plnohodnotné jídlo. Now, the other part of the agape meal that I find especially fascinating. Další součást, nebo další součást těch hodů lásky, která mě fascinuje, is what I call the counter-cultural nature of the agape meal. Je to, že tyto hody lásky šly proti vlivu kultury tehdejší doby. It runs against the normal relationships. Šly napříč, nebo proti těm normálním vztahům. So, for example, at the very same table, the slave owner and the slave sat and enjoyed a meal together as equals before Jesus. Takže u jednoho stolu seděl například otrokář a jeho otrok a společně se radovali a měli tyto hody lásky jako rovní před svým Pánem Kristem. So, very, very different. Never would a master sit down and have a meal with his slave. Tohle bylo opravdu velmi, velmi zvláštní, protože za normálních okolností by si otrokář nikdy nesedl se svým otrokem k jednomu stolu a nejedli by spolu. Christianity obliterated that social distinction with the agape meal. Takže křesťanství pomocí těchto hodů lásky smazávalo tyto společenské rozdíly. You have also rich people having a meal with poor people. Byli tam bohatí lidé a chudí lidé, i ti jedli společně. Men sitting at a table with women. Muži seděli u stolu se ženami. And so you have this very strong countercultural thrust of Christianity. Takže tady je velká služba křesťanství, nebo výrazná událost, něco, co křesťanství dělalo a co šlo proti vlivu tehdejší kultury. Christianity was more radical than many of us realize. Křesťanství bylo radikálnější, než si mnozí z nás uvědomují. In a kind of gentle way. Ale takovým jemným způsobem. It changed relationships between rich and poor, master and slave, and even men and women. Měnilo to vztahy mezi otrokáři a otroky, mezi bohatými a chudými, i mezi muži a ženami. And that was one of the reasons why it spread and expanded so rapidly. A to je jeden z důvodů, proč se šířilo tak nesmírně rychle. The woman was your sister. The man was your brother. Žena byla tvojí sestrou, muž byl tvým bratrem. They were not your master. Už to nebyl tvůj otrokář. They were your brother or your sister. Byl to tvůj bratr, tvoje sestra. And that's a very radical way of thinking about religion in the first century. Tohle je velmi radikální způsob, jak nahlížet na náboženství v prvním, druhém století. By the 4th century, however, there was a problem with the agape meal. Zhruba ve 4. století se však u hodů lásky vyskytly určité problémy. Remember I said earlier, Christians, the early church was full of sinners.
pamatujete, že jsem říkal hned v úvodu, že církev je plná hříšníků. And sometimes at the agape meal, some of the Christians drank more wine than they should have. A během těch hodů lásky někdy někteří křesťané vypili poněkud více vína, než měli. And so you have, in some sad cases, Christians getting drunk at the agape meal. Takže se v některých smutných příkladech někteří křesťané opili. In fact, it became such a problem that you have bishops issuing declarations, no more agape meals. A došlo to až do tak vážné situace, že biskupové zakázali hody lásky, že už se nebudou konat. Because of things like drunkenness, or you would have other cases where the master refused to sit down at the table with his slave, who was a Christian. Protože docházelo k opilství nebo případům, že nějaký otrokář třeba odmítl sedět u jednoho stolu se svým otrokem. So that typically loses its significance around the 4th or 5th century. Takže ve 4., po případě 5. století už tyto hody lásky ztratily svůj význam. Okay, good. Well, let me take 5 more minutes and finish this section off, then we'll stop, take questions, and take a break. Máme ještě 5 minut, probereme ještě jeden bod, potom budou otázky, odpovědi a přestávka. I love this part. Tak, tohle se mi líbí, co teď bude. Christians would do a number of things that typically in their daily lives, such as fasting. Během svého normálního života křesťané dělali řadu věcí, které byly dobré. Jedna z nich byl půst. The Jews would fast historically on Mondays and Thursdays. Židé se historicky postili v pondělí a ve čtvrtek. But the Christians fasted on Wednesdays and Fridays. A křesťané se postili ve středu a v pátek. But that was a fairly consistent practice in the early church. Ale v rané církvi to byl vcelku běžný zvyk, tento půst. Typically they would find time to say the Lord's Prayer 3 times a day. Obvykle našli čas, aby se 3krát denně pomodlili modlitbu Páně. So prayer was a very significant part of the daily life, not inside the church, but just in your daily life. Takže modlitba byla důležitou součástí každodenního života, nejenom na bohoslužbách, ale skutečně v každodenním životě. There was another dimension to the daily Christian lives. Každodenní křesťanský život měli další rozměry. This requires some comment before I tell you what they did. A teď to ještě musím okomentovat, než vám řeknu, co dělali. In the Greco-Roman world, when a child was born, there were different decisions made about that child. V řecko-římském světě, když se narodilo dítě, tak se o něm již rozhodovalo. If the child had a deformity, let's say a club foot, pokud bylo nějakým způsobem deformované, that child, that infant, that newborn infant was taken to what was the town dung heap and thrown upon the dung heap and left to die. Tak to dítě, deformované, postižené dítě odnesli na městské smetiště, tam ho pohodili a nechali ho zemřít. Often, if the child was a female, they would take the child and cast it on the dung heap and left to die. Často, když se narodila holčička, tak ji vzali a pohodili na tom smetišti a nechali ji zemřít. This was the pagan world. To byl pohanský svět. But the Christians would go to the dung heap and rescue those little babies. Ale křesťané chodili na to smetiště nebo skládky a zachraňovali tyto malé děti. Christians have always valued human life. And you see that in this practice in the very early church. Křesťané vždycky dávali lidskému životu velmi velkou hodnotu a na této praxi to můžete vidět. I'm not as familiar with some of the issues in the Czech Republic, but in America one of the really big issues is abortion. Znám tolik situací a problémy České republiky, ale ve Spojených státech jedním z velkých problémů otázka potratů. And Christians are very, very strongly opposed to abortion in the American Evangelical Church.
V americké evangelikální církvi v Americe jsou evangelikálové velmi výrazně proti potratu. For the same reasons that the early Christians opposed what is called infanticide, or the killing of infants, because they were either female or deformed. Ze stejného důvodu jako křesťané v rané církvi byli proti tomuto zabíjení malých dětí. Christianity was countercultural. Křesťanství šlo proti vlivu kultury té doby. Another aspect of the daily Christian lives is another wonderful expression of this same kind of attitude. Další aspekt křesťanského života rané církve je dalším nádherným vyjádřením té kvality života. Remember I told you that at agape meal, the master would sit down at the table with the slave. Pamatujete, jak jsem říkal, že během hodu lásky seděl u jednoho stolu otrokář s otrokem? In some cases, the slave became a Christian, but the master did not. Někdy se stalo, že otrok se stal křesťanem, ale otrokář ne. In some cases, we know that Christian churches pooled their resources and purchased the freedom of the Christian slave so they'd have more freedom to worship. Víme, že někdy křesťané ve sborech shromažďovali finance, by mohli vykoupit tohoto otroka na svobodu, měl větší svobodu, mohl chodit na shromáždění uctívat. So it's a very active group of people, these Christians. Tyto křesťané, to byla opravdu hodně aktivní skupina lidí. They did not just sit on their hands. Oni tak neseděli na židli. But they engaged the culture. Ale oni se aktivně podíleli v té své kultuře. And that became, I think, one of the major reasons why Christianity grew so quickly amid such adversity. Oni aktivně jednali v té své kultuře a to je jeden z důvodů, proč se křesťanství rozšířilo tak rychle, proč mělo tak velký vliv. So, we'll stop there and ask for questions. Takže tady skončíme, bude čas na dotazy.